já myslím, že všichni asi pochopíte, že ten výsledek voleb byl pro sociální demokracii poměrně zásadní. A ten čas, o který jsme tady prodloužili jednání dnešního předsednictva sociální demokracie, tak ten čas jsme zcela věnovali diskuzi k vystoupení Jiřího Paroubka, k diskuzi k tomu, jak vnímáme volby týden po nich, jaká by měla být reflexe na půdě sociální demokracie. Prostě hovořili jsme o volbách, o jejich výsledku. To nám nezabralo většinu jednání předsednictva sociální demokracie. To je tato věc. Pokud je o hlasování ve věci sjezdu, tak to usnesení, ve kterém tedy předsednictvo vzalo na vědomí to, že bude dále pokračovat příprava řádného sjezdu sociální demokracie, bylo přijato jednomyslně. To znamená, všichni přítomní členové předsednictva pro toto usnesení hlasovali. A pokud je o rozsah přímé volby, tak naše stanovy, podle kterých budeme organizovat příští sjezd, a ten sjezd může být organizován pouze na základě platných stanov, tak počítají prozatím pouze s volbou, přímou volbou předsedy České strany sociálně demokratické. Víte, že my jsme v minulosti se snažili prosadit, a teď mluvím za stávající vedení sociální demokracie, my jsme se snažili v minulosti prosadit i přímou volbu krajských a okresních předsedů našich organizací, ale tento návrh zatím přijat nebyl, ale bude předmětem diskuze na příštím sjezdu sociální demokracie, protože já osobně jsem přesvědčen o tom, že má logiku, pokud se rozhodneme pro uplatňování prvku přímé demokracie, abychom tu přímou volbu uplatnili jak u předsedů okresních krajských organizací a také tu možnost přímé volby měli u volby předsedy strany. Vždy by to měla být možnost, kterou by krajské či okresní organizace mohly, ale nemuseli využít, ale je důležité, aby tato možnost se ve stanovách sociální demokracie ocitla. V těch minulých letech proti tomu byl docela silný odpor. Já doufám, že ta vůle po určitých změnách, která dnes je v sociální demokracii velmi silná, i s ohledem na ten volební výsledek, tak by nám mohla pomoci v tom, abychom do stanov podobné principy prosadili.